Být členem pěveckého sboru nemusí vždy znamenat pouze věnovat se hudbě, ale také možnost chválit Boha. A právě to je důvodem mnoha zpěváků Efaty, kteří se na soustředění sjíždějí mnohdy i z velké dálky. Evangelický pěvecký sbor Efata existuje už 20 let. Za tu dobu jim prošlo kolem 300 zpěváků. Efata je výjimečná v tom, že těch zkoušek má za celý rok strašně málo, většinou 4, maximálně 5. Ale je to z toho důvodu, že ti lidi jezdí skutečně z celé republiky. O prázdninách je kurz zpěvu, který je zvláště pro malé děti, ale i pro tyhle ty starší. A tam se věnujeme hlavně výuce zpěvu jako takovému, aby to zvládali tu techniku. Já zpívám s Efatou asi 6 let a jezdím sem, protože jednak se mi tento typ hudby líbí a jednak mám pocit, že tady nejde jenom o tu hudbu, ale i o svědectví o Pánu Bohu a o možnost ho chválit. Víra si myslím, že hraje mým přístupu ke zpívání určitě velkou roli. Nejenom to, že bych byl vychován v křesťanství, ale osobně jsem poznal Ježíše Krista. Tak já zpívám s Efatou 2 roky. Přivedl mě sem můj taťka a bylo to vlastně tak trochu i moje rozhodnutí, že jsem chtěl jít. Koncertů má Efata jen několik do roka, za to letos vydali už 5. CDčko. Významnou roli má nejen jako hudební těleso, ale také jako křesťanské společenství. Sboristé jsou převážně členy církve bratrské. Já jsem Eliška a Daniela, my jsme sestry a nás přivedlo do sboru to, že jednou Efata přijela do našeho sboru v Brně a zpívala tam, to byli starší jako sboru Efata. A tak mamka se nás zeptala, protože viděla, že rádi zpíváme a že jsme byli v dětském sborečku u nás, tak se jako zeptala, jestli nechceme náhodou na to letní soustředění jet a my jakože jo, jsme tam jeli a od té doby už jezdíme každý rok. Protože jsem začala chodit do zpěvu do základní umělecké školy, tak mě potom teta navrhla, jestli bych nechtěla zkusit jezdit i do takového sboru, abych měla novou zkušenost. A potom jsem si tady našla i kamarádky, takže jezdím už asi 6. rokem. Cítím, že my tady máme jakoby stejné přesvědčení, že všichni věříme v Boha a je to pro nás důležitý a právě kvůli tomu si rozumíme. Můj syn Roman, dcera Petra, i tady Adam k té hudbě tíhnou, takže jsou de facto všichni zároveň členy té Efaty, i tady s Adamem. Jsi taky dirigentem? Stop. Tady právě ten... Myslím, že jo. Mluvte němí a slyšte hluší, on člověkem se stal. Je to lepší, ale prosím vás, on člověkem se stal a to je ten lék. To je to důležité, co prostě potřebujete tam říct. Takže mluvte, protože to je, tady máme na to i recept. Máme tady recepis od lékaře, nejlepšího. Rodina člověka vždycky nějak formuje. Ta moje byla významná právě v tom, že od malička jsem měl před očima mýho tatínka, který byl tělem i duší hudebník, přestože byl inženýr. A u mě konkrétně se to trošku rozdvojilo. Jednak jsem se snažil aspoň trošku naučit se zpívat a z druhé strany já jsem tam v rámci té služby a v rozhovorech se zpěváky, v tom, co jsem od nich mohl přijímat, tak jsem najednou rozpoznal určité povolání i k té duchovenské službě. Hospodin je moje světlo a moje spása. Koho bych se bál? Hospodin je záštita mého života. Z koho bych měl strach?